Počet kyberkriminálních činů zrostl 100%. Jak jsou vlastně na tom teda české firmy? Nedostatek zdrojů je tam zcela jako evidentní. Nový kybernetický zákon, NIS-2, razantním způsobem naroste počet povinných osob, uh -huh. které budou muset řešit povinně uh -huh. kybernetickou bezpečnost. Outsourcing je velice komplexní disciplína uh -huh. a relativně uh -huh. složitá. Na co se mají firmy připravit, co bude pro ně teď ta největší změna? Vítejte v Cybercastu, podcastu společnosti Outu pro všechny, které zajímá kybersvět a jeho bezpečnost. Vítejte u dalšího dílu Outu Cybercastu. Mým dnešním hostem je Tomáš Krejčí, náměstek ředitele Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost. Tomáši, vítej. Ahoj, hezký den. Tak, my se dneska budeme bavit o kybernetické bezpečnosti, zejména v kontextu činností úřadu. Pokud je tu někdo, kdo nás poslouchá, kdo třeba. Onukibu, což je zkrátka vašeho úřadu, ještě neslyšel. Mohl bys posluchačům na úvod říct, jaká vlastně je role té instituce a jakým způsobem vlastně pomáhá při zajišťování kybernetické bezpečnosti České republiky? Určitě mohl Národní úřad pro kybernetickou informační bezpečnost, jak zní vlastně celý název naší organizace, vznikl v roce 2017. My jsme se vlastně oddělili od Národního bezpečnostního úřadu, Protože uh, důležitost kybernetické bezpečnosti stále roste, kybernetických útoků stále přibývá a už uh, to bylo neodvratitelné, že v podstatě taková organizace, hmm. jako jsme my, musela vzniknout, takže jsme relativně mladá organizace. Ale co bych chtěl uvést na začátek, je to, že Nukip se nezabývá jenom kybernetickou bezpečností. Nukip stojí na takových čtyřech pilířích. První je samozřejmě ta kybernetická bezpečnost a je hmm. to primární část. Já mám na starosti kybernetickou bezpečnost. Moje sekce v podstatě řeší regulaci, znamená nějaké nastavení pravidla, potom kontrolu, zda se, ty pravidla dodržují a potom řídím pracoviště odboru vládního CERTu, což hmm. jsou ti odborníci u nás na úřadě. Takže to je ta jedna větev, o které se dneska si budeme bavit úplně nejvíc. A na druhou stranu pak jsou tam ještě další tři oblasti. Další oblast je ta, kdy vlastně Nukip řeší ochranu utajovaných informací v komunikačních a informačních systémech, patří tam třeba národní šifra, kryptografické prostředky, je to opravdu obrovská agenda, relativně mm. složitá, takže to je další oblast. A, a další část je bezpečnost satelitních služeb. Určitě všichni znáte vlastně systémy GPS, mm -hmm. což je americký systém pro, pro navigaci, ale Evropa používá Galileo nebo Evropa má k dispozici Galileo, a tady tahle služba, ten hmm, satelit, hmm. vlastně uh, poskytuje další služby, které nejsou ale jako veřejně přístupné. A to pracoviště u nás, nebo to, uh, ta, ta sekce, vlastně uh, je zodpovědná za to, že se k těm službám nedostane nikdo jiný, než ten, kdo má té hmm. složky v České republice. A pak samozřejmě na Nukiu máme ty podpůrné prvky, které jsou jako velice důležité jako ekonomické, personální, hmm. právní a podobně. Takže to je velmi zjednodušeně a v krátkosti Nukip. Uh, hmm. Jasně. Když bychom se zastavili víc u té kybernetické bezpečnosti, s čím konkrétně se na vás tedy firmy mohou obracet a obracejí? Jakým způsobem třeba funguje konkrétně pomoc Nukibu v nějakých bezpečnostně relevantních situacích, do kterých se ty firmy dostávají? Ta pomoc, my se snažíme, aby byla ideálně preventivní. Hmm. Naším cílem je to, aby se žádný kybernetický bezpečnostní incident nestal, což samozřejmě iluze vždycky budou. Hmm. Incidenty. Na druhou stranu, my se snažíme tím, že nastavíme pravidla a ty pravidla potom vynucujeme, na, zabezpečit systémy tak, aby když už dojde k tomu incidentu, aby ty škody byly co nejmenší. Takže mm. jednoduše řečeno, subjekty od nás mají sadu doporučení, pro někoho je to opravdu jako doporučení, ale pro někoho je to závazné, protože mm. je to vyhláška. Mm. A ten, kdo spadá pod zákon, to znamená ty nejkritičtější subjekty pro Českou republiku, ty pravidla musí plnit. Mm. Takže vlastně já, když jsem jako významná instituce, jako třeba, třeba O2, mm. tak vím, co musím plnit a jak mám zabezpečit systémy. Můžu jít nad ráme toho, mm. můžu je zabezpečit ještě lépe, mm. ale mám nějaký, jako červen, mám nějakou červenou čáru, kterou nesím podkročit. Mm. To nastaví, nastaví nuky. To je první věc, takže nějaká taková prevence. Potom samozřejmě ale my musíme být schopni to vysvětlovat. Mm. Takže když něco nastavíme, tak ty subjekty samozřejmě potom chodí a ptají se nás, no a jak je to myšleno, jak, jak máme aplikovat třeba tady tohle doporučení, mm. nebo jak máme aplikovat tenhle paragraf písmenko, písmenko v zákoně. To je další věc. Potom uh, samozřejmě, jak už jsem říkal, my to musíme umět kontrolovat, a poskytujeme tedy uh, služby v vozovkách je to služba. Jo. My to hmm. kontrolu asi nevidí uh, některé <laughs> subjekty, kontroly nevidí některé subjekty úplně rádi, ale uh, pro tvou představu, třeba hmm. když probíhaly incidenty, nebo když proběhl incident velký na jednu nemocnici v Brně, hmm, hmm. tak v podstatě potom se dělaly metodické audity vlastně jako všech nemocničních zařízení, hmm. těch nejvýznamnějších tak, aby vlastně hmm. se jako zjistilo, jaký stav je v těch zařízeních, protože probíhala pandemie bylo to jako hmm. velice důležité, takže i tady tohle službu uh, poskytujeme. Co je důležité, tak poskytujeme služby vzdělávání a osvěty. Hmm, hmm. Uh, Nukip vystavil a vytvořil vlastně portál osvět.nukip.cz, který si klade za cíl to seznámit vlastně i Laickou veřejnost hmm. tím, jak by se měla pohybovat v kyberprostoru, hmm. čeho se vyvarovat, jaké pravidla dodržovat. A je to tam udělané a strukturované tak, že je to opravdu pro každého. Máme tam speciální sekci pro seniory, máme hmm. tam uh, sekci speciální e pro děti od první do třetí třídy, třeba potom od třetí do páté. A je to tam strukturované a vytvořené tak, aby opravdu každý uh, to dostal tím svým jazykem, aby hmm. to bylo pochopitelné. Takže to je v té osvětové a, a v té preventivní činnosti. Další věc, samozřejmě poskytujeme spoustu dalších věcí, například cvičení. Hmm. Teď se připravuje velké cvičení Telko 23, které si klade za cíl vlastně procvičit ty krizové situace na, na nečisto, tak, aby subjekty, až přijde třeba nějaký jako incident hmm. nebo nějaká krizová situace jiná, měli ty procesy a postupy uh, procvičené, aby vlastně jako věděli, věděli, co mají dělat. Hmm. Jo, když ono někdy, samozřejmě ty procesy jsou nastavené, ale dokud se to nevy tak člověk neví, jestli třeba na něco nezapomněl a to, tam to cvičení jako je velmi, velmi důležité a většinou se potom odhalí nějaké drobné dostatky, které se napraví hmm, a tím hmm, vlastně hmm. se posune ta bezpečnost dál. Hmm, hmm. Co, co dál poskytujeme za služby, tak je samozřejmě jako sdílení, sdílení informací. Protože v dnešní době je v podstatě největší problém to, že máme velké množství informací, které nejsme schopni zpracovávat. A Nukip je tady taky od toho, protože sbírá informace od partnerů, hmm. ze, svý, ze své vlastní činnosti a i ze, ze zahraničí. A Nukip v podstatě jako potom má za úkol dopravit tu správnou informaci na to správné místo v ten správný čas, protože to je jako absolutně klíčové. I hmm. když dám příklad, když se dozvídáme o nějaké kampani, která probíhá nevím, ve Španělsku, hmm. a cílí na nějaký sektor, tak uh, máme navázané kontakty to znamená, že v podstatě ten uh, vládní cert nebo ten Nukip ze Španělska, hmm. jako dá echo přes určité systémy vlastně všem ostatním a řekne, tedy probíhá tahle, tahle kampaň. Hmm. A my v podstatě to, co můžeme udělat, je to, že tuhle informaci poskytneme dál těm subjektům z toho stejného sektoru. Jo, takže oni se to dozví, protože ten útok se může přelít do České republiky během minut. Uhum. Ale když oni to budou vědět aspoň s nějakým předstihem, tak jsou schopni se na to nějakým adekvátním způsobem připravit. Takže to je ten sharing informací například jako zcela prakticky, jak to, jak to myslím. Uhum. A poslední oblast je technická a technické služby. Tam uh, zmíním například uh, hunting a nějak takovou huntingovou sondu, hmm. což znamená to, že subjekty, které uh, mají třeba podezření na, nějak, podezření na nějaké škodlivé aktivity, mohou uh, nás požádat. Hmm. My máme speciální technické zařízení, které jsme schopni zapojit do té sítě a nějakou dobu tam monitorovat a ti naši technici jsou potom schopni vyhodnotit, co se tam děje, porovnat to s tím běžným provozem, pokud ten subjekt má nějaký záznam hmm. z běžného provozu a potom v podstatě jako dát nějakou zprávu, co je tam špatně, jaké, uh, jaké služby jsou otevřené, které hmm. mezi sebou komunikují, co je špatně, co je dobře a tak vlastně zcela jako prakticky posílit tu tu bezpečnost. Hmm. Další oblast, je technické, například penetrační testování. Hmm. Uh, to asi úplně detailně představovat nemusím, ale je to o tom, že v podstatě simulujeme útok hekru, hmm. tak aby jsme zjistili, zda ta organizace nemá uh, nějaké slabé hmm. místo. Není tam nějaká zranitelnost, která je jednoduše uh, zneužitelná a která potom vede k těm hmm. jako fatálnějším, uh, fatálnějším incidentům. Já možná teď těch na chvilku stopnu, ten výčet je opravdu velmi, velmi dlouhý, což je dobře. Pojďme si pár z těch, pár těch témat uh, trošku víc rozebrat. Mě, mě třeba zaujala ta pomoc uh, s kybernetickými incidenty, teda když už všechny ty firmy byť se třeba připravovaly, nebo je dokonce Nukip uh, uh, v rámci kontrolní činnosti prověřil, ale přesto uh, k tomu incidentu došlo, což se samozřejmě může stát. Kde ta, tady vlastně ta firma může přijít za Nukybem a, a požádat ho o pomoc. Je to nějakým způsobem selektivní proces, nebo <coughs> jak to funguje Kápu. v praxi? Díky za tu otázku. Je to o tom v první řadě, že všechny ty služby, které jsem teď jako vyčetl, hmm. jsou zdarma. Já za to jako žádný subjekt hmm. neplatí. Hmm. My samozřejmě musíme prioritizovat, takže pro nás jsou nejdůležitější. Řekněme, ty, ty nejkritičtější subjekty. Jakmile tu službu požádá někdo jako kritický, hmm. tak ten samozřejmě má přednost před těmi ostatními. Vlastně. To je první věc. Hmm. Uh, další věc, když je. Te... K pokud jde o kybernetické bezpečnostní incidenty, tak ty nám může hlásit úplně každý. Může to být regulovaná osoba i neregulovaná. Mm. Jo? Takže to může být například autu, ale pak to může být nějaká obec, na kterou se vůbec zákon nevztahuje A mm. i tak může vlastně jako požádat o pomoc, může nám zaslat ty data. My se snažíme poradit opravdu všem, kteří kte, kteří na to jako kteří o to aspoň trochu stojí mm. a my mm. na to máme máme ty kapacity. Takže může úplně každý mm. a je to ta pomoc probíhá v několika rovinách. Jo? Když si ne úplně tu nejfatálnější hmm. situaci, opravdu nějaký jako významný kybernetický bezpečnostní incident u významné instituce, tak tam to, to může dojít až tak daleko, že v podstatě máme jako tým specialistů, kteří jsou schopni hmm. uh, vyjet na místo, takzvané rapid response týmy. Hmm. Uh, my držíme pohotovosti, to znamená, že vždycky uh, Máme teda telefonní číslo na webových stránkách, třeba, že incident v neděli ve dvě ráno, tak prostě hmm. ten zasažený subjekt ten ho zvedne telefon a zavolá na tohle číslo, a tam už je technik který, a specialista, který ví, co má dělat, a ten potom zalarmuje prostě všechny ty ostatní a může se přijet na místo. Hmm. Tam, tam většinou to není tak. Nepředstavujte si to tak, že jako my přijedeme na místo a začneme jako řešit všechny ty, všechny ty systémy, protože ta, ta znalost toho systému je klíčová. Takže mi vždycky potřebuje nějaké partnery, kteří tam jsou ty IT odborníky z těch organizací uh -huh. a s těmi my potom jako spolupracujeme. Jo, může to být nějaká metodická pomoc, to jak, jak odebrat vzorky, aby jsme mohli analyzovat například malware, uh -huh. jak ideálně spustit třeba to zařízení, ale není to o tom, že bychom jako řešili celou obnovu nějaký business continuity plány, uh -huh. disaster recovery plány, to už musí mít vlastně jako nastavený ta, ta osoba. Uh -huh. My jsme schopni jako pomoct tím naším know-how, uh -huh. nějakým, nějakými našimi znalostmi uh, při té obnově, jsme schopni uh, pomoct při sběru těch dát, nějakých mm. jako základních pravidlech, jak postupovat a není to tak, že my jsme tam potom jako instalovali nový software, mm. nové zařízení, mm. protože tam jako ty naše kapacity absolutně nestačí hmm. a nemáme ani to know-how. To jako hmm. nemá nikdo, kdo nezná tu infrastrukturu a ty systémy. Do jaké míry vlastně ta vaše role i spočívá v tom, zjistíš, k čemu skutečně došlo, vlastně dotáhnout tu forenzní analýzu, hmm. protože zejména jako v případě státních institucí, ale i všeobecně, on to vždycky bude nějaký vlastně kriminální čin nebo. V tomhle případě kyberkriminální. Mm -hmm. uh, takže de facto i agenda pro uh, složky, jako jsou policia, tak spolupracujete nějak, uh, nebo jak, jak tohle funguje v praxi? Mm -hmm. uh. Je to přesně, jak říkáš. Mm, mm. Jo? Na, našim, e, když bych to měl přirovnat, mm. tak nás si představ jako takové hasiče. Tak když jako začne mm. hořet, mm. tak my přijedeme a e, musíme to uhasit. Mm. A, jo? a ve spolupráci samozřejmě s tou organizací. Jasně. To, kdo to byl, proč to udělal a e, jako mm. najít ho, mm. to už je v roli policie. Mm. Ale na druhou mm. stranu je potřeba říct, že tam jako se... Úspěšně a velmi intenzivně jako koordinujeme. Hmm. Teď to má na starosti uh, nově vzniklý NCT, hmm. takže uh, tam my spolupracujeme na všech úrovních, na kterých můžeme. Takže my, když máme nějaké kapacity na forenzní analýzu hmm. a uh, ta policie potřebuje pomoc, tak my samozřejmě pomáháme, hmm. ale není to o tom, že my bychom jako hledali toho výjimka, že bychom jako hmm. vyšetřovali, kdo to bylo, odkud to hmm. bylo. Můžeme dodat informace a ty dodáváme, hmm. protože my jako nějaké informace vždycky z toho máme. Navíc já vím, že máte i ty technické prostředky, máte i tu uh, vlastně forenzní laboratoř a tak dále, že? Jo, mm -hmm. je to tak. A tam, uh, tam jde o to, že my jsme schopni vlastně, jako z té, například z té stanice, která byla zasažená, ji nějakým způsobem uh, zanalizovat, mm -hmm. a tam ti z toho výjdou ty informace, jako jaký vektor útoku, kdy se mm -hmm. to stalo, jak ten proces vlastně byl nastavený, mm -hmm. jak se eskaloval, jak získal oprávnění. A jsme jako schopni do relativně velkého detailu po té technické stránce, mm -hmm. který jsme potom schopni poskytnout, jako jak mm -hmm. službám nebo policii České republiky. Uh, já vím, uh... Z té, z té komerční sféry, jak složité je vlastně hledat a naplňovat tyhle týmy těmi specialisty a odborníky. Jak se to daří vám? Hmm. No, nebudu ti nic nalhávat, samozřejmě i, i pro nás je to hmm. složité. Hmm. Ale když bych měl popsat ten náš přístup, tak ten je založený na tom, že Nukip a zejména kybernetická část hmm. má sídlo v Brně. Hmm. To je první výhoda, řekněme, kterou máme, protože tam jsou minimálně tři silné univerzity a navíc... Ta, jako ty životní náklady jsou v Brně nižší než v Praze. Hmm, hmm, hmm. A my uh, v podstatě v současné době musíme začínat na středních a vysokých školách. Hmm. A u nás to funguje tak, že máme takové slovo uh, studuj, stážuj a pracuj. To znamená, že my si ty uh, budoucí zaměstnance vytipujeme prostě na škole. Hmm. Uh, je to taková synergie, protože vlastně i naši kolegové a uh, i já například chodím přednášet na vysoké školy, střední školy, a tam vlastně pomáháme s tím, s tím oborem, jako takovým. A už v té, v té výukové místnosti si vlastně jako vytipováváme ty lidi. Dělají to úplně všichni, to není jako nic objevného, jo? To, to jako Městě. prostě dělají úplně všichni. Oslovíme je. Ale uh, mnohem líp to funguje tak, když vím, jako jste schopni něco nabídnout už při tom stylu. Takže jim hmm. u nás nabídnete stáž. Co si myslím, že další naše trochu výhoda je to, že vy je vlastně dostanete do toho prostředí, té organizace, což my můžeme a nabídnete jim jako pohled tam, kam se ne úplně jako mnoho lidí dostane mm, a ta práce mm. je nesmírně jako zajímavá. Mm, jo, k, těm, mm. k těm kejsům, k těm vlastně jako incidentům a k těm všem otázkám, se kterými by se potkáme, se nedostanete jen tak, když budete dělat v nějaké jako běžné firmě. Mm. Takže to je nějaká jako exkluzivita, něco zajímavého, mm, mm. co ne, není úplně všude. To jim jsme schopni No a pak s nimi musíte jako dlouhodobě pracovat a přesvědčit je o tom, že po té škole mají nastoupit k vám že? Mm, mm. a tam to musí fungovat tak, že vy prostě jako si je zavážete nebo nezavážete, ale vytvoříte si s nimi nějaký vztah, vlastně. že? prostě jako musíte, mm, mm. musíte s nimi pracovat, protože jakmile k těm lidem budete přístupovat tak, že jako Jo, tak teď mi tady přišel nějaký stážista, tak mm. já mu dám práci za měsíc, to nějak vyhodnotím a, mm. a pak, mu, a pak mu poděkuju, tak to tak fungovat mm. nemůže. Že? Takže jako my se snažíme s těmi lidmi vytvořit tak, tak aby je to začalo naplňovat, tak aby jim to mm. dávalo ten smysl a potom je větší pravděpodobnost, že nastoupí. A co je, co je ale nedílnou součástí toho je to, že potom, když nastoupí ti lidé po škole, tak vy je musíte proškolit, aby se posunuli dál. Mm. A my do nich jako investujeme velké množství prostředků, samozřejmě si je nějakým způsobem mm. zavážeme, protože mají doložky jak to bývá v běžných firmách Jasně. ale jako zase je to nějaký benefit který ne, ne hmm. všude je takže jako je posíláme na různé soft školení na certifikace a ten člověk nejenom že roste významově jako nebo uh, tou znalostí pro nás, ale samozřejmě on si jako posouvá ty svoje znalosti a je potom cenější na tom trhu plánce. Hmm, rozumím. Pojďme teď ještě krátce k tomu sdílení informací, který jsi zmiňoval. Platforma Neveřejný web. Chtěl jsem se zeptat, k jejímu spuštění došlo myslím někdy v roce 2021. Kdyby to mohl krátce ohodnotit, jestli to splnilo očekávání nebo případně splnilo? Jasně, platforma nevěřejný web je pro nás jako velice důležitá, protože je to platforma, kde si můžeme s těmi povinnými subjekty vyměňovat informace, hmm. můžeme sdílet data, můžeme kolaborovat nad jedním dokumentem, takže je to jako velice úspěšná, mimo jiné ta digitalizace jde tímhle směrem, vytvořit nějaké portálové řešení, kde ten člověk ty hmm. jako životní situace může řešit na jednom místě, není to o tom, že jako něco posíláte do datové schránky, hmm. ale je to něco, kde v podstatě jako všichni mohou komunikovat. Teď můžu připravit že připravujeme i nemůžu prozradit že připravujeme platformu Metrix, což bude nějaká jako platforma tak aby to bylo šifrované umístěné na na serverech které jsou relativně dobře zabezpečené, takže myslím si že ten neveřejný web je velice důležitý a ukazuje se to i tak že v podstatě tam má víc jak polovinu konstituentů a ta ta kooperace a spolupráce tam probíhá. Super. Pojďme k té evropské spolupráci. Jestli můžeš vlastně zmínit, s jakými institucemi spolupracujete a jestli můžeš třeba i okomentovat, jestli, jak jsi zmiňoval třeba nuky ve Španělsku, je to samý jako Nuky v Česku, jestli jsou to skutečně jako charakterově, nebo jak to říct, podobné organizace, nebo jak to vlastně je? Jo, uh, jsem si trochu nabil tím španělským duchem, že protože nevím, jak to funguje ve Španělsku, ale uh, ne, jasně. Uh, je to tak, že my samozřejmě spolupracujeme uh, s těmi. O ostatními zahraničními Nukyby, hmm. ale každá země to má trochu jinak. My jsme měli relativně výhodu, že jsme měli brzy zákon o kybernetické bezpečnosti a ustanovení hmm. toho Nukybu, ale někteří jako zdaleka tak daleko nejsou v těch zemích, takže tam různě potom domluváte. Někdo to má pod spravodajskou službou, yes. někdo hmm. to má pod ministerstvem, jo? někdo to hmm. má samostatně, jak u nás, takže vždycky si musíte najít toho partnera, což hmm. si myslím, že se daří ve většině, většině zemí a potom ta kooperace probíhá relativně dobře, protože když ještě odbočím v tom, nevezeme je třeba platforma MISP kde hmm, si hmm. vyměňujeme vlastně indikátory kompromitace a kde vlastně jako spolupracují ti technici takže tam se připojí ty jednotlivé ty, ty jednotlivé z, z dalších zemí ale abych se vrátil k té otázce, samozřejmě je to i o spolupráci na té třeba EU úrovni. Hmm, jo, tam máme různé pracovní skupiny, ve kterých my participujeme a vlastně jako hmm. se vyjednává to právo, které potom my musíme transponovat, jako je třeba teď hmm. NIS-2. tomu se dostaneme. No. <laughs> a určitě zajímavé téma. Hmm. A, takže na evropské úrovni rozhodně zastoupení hmm. máme, tam, tam pracujeme. Potom je to i v Bruselu, v NATO, samozřejmě tam hmm. máme. Například i Cyberataše, který je přímo, hmm. přímo v NATO ve vedení, ale je to i například zapojení do Counter Ransomware Initiative, hmm. to je platforma nebo iniciativa, která vznikla ve Spojených státech a je to zhruba združení 40 států, kteří si měňují informace hmm. a zkušenosti s bojem proti ransomwareu. Teď v říjnu, jestli se nepletu na přelomu, říjnu, listopadu tam pojede náměstek další na jako jednání do Bílého domu, kde se bude hmm. řešit právě výměna zkušeností a to, kam se tahle iniciativa bude posouvat dál. A pak samozřejmě máme i různé bilaterální, -bilaterální spolupráci, například velmi, hmm. velmi významnou s Izraelem a, a s dalšími partnery, jako hmm. jsem říkal, Spojené státy, ale i Evropská unie na to. Je to, hmm. je to jako široká paleta, my na to máme jeden celý odbor, který který řeší tady tu mezinárodní spolupráci, protože, hmm. jak, jak se říká, tak kyberprostor nemá hranice hmm. a, a hmm. my musíme být schopni jako reagovat a hlavně spolupracovat. Tam je hmm. to zcela klíčové. Hmm. Ty jsi zmiňoval vlastně i ty školící a tréninkové aktivity a ještě tady vlastně před začátkem našeho studia si uváděl jako příklad, že teď vykopáváte něco nového, jestli to můžeš teda posluchačům popsat. Jo, díky za připomenutí. <laughs> ne, je, to, je to o tom, že vlastně v současné době probíhá měsíc kybernetické bezpečnosti, evropský městíc hmm. kybernetické bezpečnosti a my součástí toho vytváříme vlastně festival bezpečného internetu, hmm. což je festival, kterým se snažíme zase zpropagovat tu kybernetickou bezpečnost. Vybrali jste k tomu nějakou pěknou značku, <laughs> když se to někdo zkrátí. <laughs> pěknou, pěknou zkrátku. webové stránky jsou, myslím, FBI, www.hackfest.cz uh, <laughs> To pamatovat dobře. tak to, bylo samozřejmě cílem. Yes. Jo, a tam je to o té osvětě, je to o tom zpropagovat mm. tady tuhle problematiku. Je, pořádá se v rámci toho spoustu konferencí, workshopů a seminářů, mm. Kde mm. Zase jako, na které my se podílám, podílíme, ale nejenom my, například i ministerstvo vnitra mm. a těch zapojených partnerů jako velké množství. Mm. Nedělá, to jen, nedělá to, jenom Nuky. Mm. Rozumím. Tak, pojďme teď trošku víc do toho světa těch kybernetických incidentů. Nukib vydává každý rok zprávu o stavu kybernetické bezpečnosti v České republice. To znamená, Můžeš zaprvé okomentovat tu, tu poslední, tedy za rok 2022 a třeba vypíchnout, čeho se ty hlášené incidenty týkaly, nebo uh, jestli jste tam viděl nějaký trend v tom, že některý z těch uh, sektorů byl více či méně zasažen kybernetickými útoky a tak podobně. Určitě můžu. Ta zpráva o stavu kybernetické bezpečnosti v České republice, kterou jsme vydali, je, říká to, že víceméně počet kybernetických bezpečnostních incidentů stagnuje zhruba na stejné, hmm. stejné úrovni jako v roce 2021, protože to je vlastně zpráva z roku 2022. Hmm. Co je ale zajímavé, je to, že počet kyberkriminálních činů zrostl o 100 nějakých 9 000 na 18 000, ale což se ukazuje, že v podstatě jako v tom kyberprostoru se pořád něco děje a minimálně ti kyberkriminální, prostě jako jsou pořád aktivní a budou aktivní. To znamená, jestli si to můžu přeložit, když tak mě oprav, znamená to, že ten počet útoků roste, ale ty firmy, které vám to hlásí jako kybernetický bezpeč... incident, tak to tak nečiní. Můžu si to přeložit takhle? No, to, to bych úplně tvrdit nechtěl, mm -hmm. ale ono tohle je jako o statistice, o tom, co jo. kam zařadíme. Mm -hmm, jo? Takže ono mm -hmm. jako uh, můžeme se na to dívat i tak, že vlastně jako. Ten ten zákon, jak tady už funguje relativně dlouho, tak mm, mm. no vlastně ty jako bezpečnostní opatření začnou fungovat. no je to třeba jako na dostupnost služby na nějaký asi, pár asi. minut, s mm, někde se jako nahlásí. Nebo někteří to třeba opravdu jako nemusí hlásit, mm, samozřejmě mm. Jako to porušení tady může být, ale neřekl bych, že to, jako, že, že by to mm. přestali hlásit. Mm. Ale spíš, co si myslím, a to je jako čistě moje spekulace je o tom, že to teď začalo více cílit i na ty jako běžné občany. Jo. No, že mm. vlastně to není to, že se právě ti aktéři už jsou středěnou na ty významné organizace, protože to jsou většinou státem podporované mm. uh, skupiny. Mm. A, ale prostě teď už uh, ten výpočetní výkon je tak levný a ty služby jsou tak dostupné mm. na tom mm. dark webu, že vy vůbec nemusíte být hacker, abyste mm. Jako mm. na někoho zaútočil. Vy si to koupíte na dark webu, mm. tam zaplatíte pár euro a vlastně uh, ty skupiny to dělají tak šikovně, že vlastně. Oni ten business model mají jako firma. Oni vám řeknou, tak kolik chcete jako hmm. podílu na tom, na tom výkupným třeba a vy řeknete 50 tak potom tu budete mít službu dražší. Když vám stačí 10 tak to máte za hubičku, hmm. jenom dáte rozsahy nebo dáte e-mailové adresy, oni to rozešlou a uvidíte, kdo se chytne. Hmm. Jo, takže to si myslím, že teď už je to opravdu jako dostupné pro všechny. Hmm. To znamená, že řekněme na ty naše subjekty se to tolik nemění, tam to jako zůstává stejné, tam, tam se útočí po, pořád hmm. dost podobně, ale jako rozšířil se ten, ten půl těch útoků na ty jako hmm. běžný občany. Hmm. Uh, vidíš nějaký trend i třeba v tom, uh, že by se ty praktiky nebo ty metody hmm. Těch útočníků nebo těch hackerských skupin nějakým způsobem vyvíjeli teď vlastně posledních x měsíců rezonují třeba jakoby využití AI v oblasti jako generování, automatického generování kybernetických útoků a tak podobně. Vnímáte tam nějaké tyhle trendy, nebo je tam třeba něco, co tě překvapilo? Mm -hmm. Takže by nás to úplně překvapilo, mm. to asi ne. Není mm. tam úplně nějaký takový game changer, jak, jak někdo říká, že to je umělá mm. inteligence. Ono, ten trend je jako dlouhodobý. Co, mm. co vidíme zcela zřetelně, je to, že se zdokonaluje phishing a višing. Mm. To znamená ty podvodné e-maily a to podvodné volání. Že ti útočníci to zdokonalují a je pravda, že v podstatě nejvíc je to vidět na, na, té, na zdokonalení té češtiny. Mm. A vlastně opravdu, když to jako přijde, tak. Máte pochybnosti, zda je to podvod, protože opravdu už musíte být velmi pozorní, mm, mm. abyste to odhalili, protože ono se to různě dá. Schovat za tu vlákno, které už existuje, vlastně té e-mailové komunikace, J. takže vám přijde, že, že už s tím člověkem jako komunikujete. A když někdo prostě pracuje na podatelně nebo kdekoliv jinde, kde chodí velké množství takových e-mailů, tak je vysoká pravděpodobnost, že potom bohužel na ten jako odkaz nebo ten, ten soubor stáhne. A ty J. sám moc dobře víš, že v podstatě jako stačí jeden ve, ve firmě, který J. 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 prostě jako dá přístup těm, těm útočníkům. A potom vlastně jako, jakmile už jste ve té organizace, tak je to velice složité potom i na mitigaci nějakých opatření. Proto říkám, že jako nejklíčovější je ta osvěta, protože mm, mm. vám stačí opravdu tomu útočníku, ten útočník má velkou výhodu. Mm. Jemu stačí, aby klikl jeden a vy musíte za zabezpečit jako tisíce mm, uživatelů. Mm, mm, takže jako tam stačí jeden... Jeden špatný klik a vlastně mm, mm. část vaší obrany se úplně zhroutí. Ale abych odpověděl ještě na tu otázku, tak je to určitá uh, rostoucí sofistikovanost tady těch uh, phishingových, phishingových mm. akcí. A potom je to ale i automatizace. Mm, mm. Ti útočníci taky dělají chytře. Oni mm. musí do toho vynakládat nějaké náklady do těch mm, mm. svých útoků, takže snaží automatizovat. To nám zase pomáhá v tom, aby jsme je, uh, řekněme, odhalovali, protože. Díky tomu my jsme schopni na to jako přicházet trošku dřív, protože jak se to snaží dělat ve velkém, tak je to pro nás trochu jednodušší, ale pro ně to je jednoznačně výhodnější, mm -hmm. protože jako oni musí jet kvantitu, nejedou yes, ne většinou kvalitu, když mm. to nejsou ty státem sponzorované. A, a samozřejmě jako tak potom uh, Hodně se teď ukazují ty, řekněme, hektivistické útoky, hmm. kdy vlastně jako nějak, nějakým způsobem je to uh, i odraz té doby a té hmm. politické situace. Hmm. Hmm. To taky sledujeme hodně. Jasně. Uh, jak tu situaci uh, v těch posledních letech uh, z tvého pohledu změnila válka na Ukrajině? Protože všichni jsme nějakým způsobem vnímali, že to bude mít určitě i přesah do, do kyberprostoru a, a byly tu medializované různé jako hackerské skupiny vystupující vlastně jaksi ve prospěch té, té strany toho, toho agresora. Jak to vidíš ty? Co tam bylo třeba zase překvapivého, nebo třeba něco, co ani nezaznělo, co jsme nějak nezaznamenali? Jo, tak je potřeba si uvědomit, že kyberprostor je v podstatě jako zrcadlem hmm. reálného světa. Takže cokoliv se děje v reálném světě, tak se nějakým způsobem propíše do kyberprostoru. To znamená logicky, že když začala válka, tak v tom kyberprostoru to bylo vidět. Hmm. Bylo to vidět od těch uh, méně významných a sofistikovaných uh, útoků, jak už jsem tady mluvil o těch hmm. aktivistických útocích, kdy vlastně ti útočníci jediné, co udělají, tak vám znepřístupní službu takzvaným hmm. tím DDoS uh, útokem a oni to potom jako zpropagují tak, že vlastně jako hackly organizaci a že hmm. jako mají jejich data a na to si nabalují svoje vlastně jako fanoušky hmm. a snaží se tím nějakým způsobem jako hektivistický pomoc nějaké straně v, hmm, v nějakém jeho hmm. konfliktu. Uh, teď se bavíme samozřejmě o, o ruskojazyčných jako, uh, skupinách. To je první věc. Ta ale není tak jako zásadní, samozřejmě hmm. je to jako nepříjemné, většinou lidé se nedostanou ke službě, na, které jsou, na kterou jsou zvyklí, hmm. ale neznamená to, že se někdo dostal do hmm. toho zařízení, hmm. což je mnohem jako potom větší problém. Hmm. Takže uh, to jsou tyhle útoky. Tam je dobré to moc medializovat, protože uh, čím větší tu mediální pozornost, pozornost to oni hmm. dostanou ti útočníci, tak vlastně uh, se ukazuje, jak oni jsou úspěšní a oni to potom prodají. Oni mají hmm. dobrý marketing, oni to dávají hmm. na své hmm. sociální sítě, ty vždycky titulky, které běží v těch televizích, hmm. eh, ty, ty zprávy na, na úvodních jako webových stránkách velkých hmm. eh, deníků hmm. a na tom oni žijou. Takže hmm. to, je, to je jedna kategorie. Pak tady máme ale i ty eh, sofistikovanější a jedním z nich byl například útok na eh, poskytovatele připojení těsně před tou invazí eh, ruskové federace na Ukrajinu, kdy vlastně uh, došlo k tomu, že, že byly uh, vlastně jako heknuté nebo byly napadené uh, tady tyhle uh, poskytovatelé připojení a bylo to těsně předtím, než vlastně jako Rusko začalo tu invazi a bylo to z toho důvodu, aby jako znemožnili komunikaci. Hmm. A tady na tom je nejzajímavější to, že vlastně potom, jakmile se to jako nějakým způsobem vyšetřilo, tak se vlastně všechny členské státy a, a na tom, že to připsali jako Ruské federaci a došlo k v podstatě veřejné atribuci, což je velice ojedinělé. my to hmm. mimo jiné píšeme i, i v té naší zprávě, takže koho to zajímá víc, tak si to může přečíst určitě i tam. Hmm, hmm. To je určitě zajímavý, takže doporučuji. Ještě se zeptám, jakoby z pohledu toho dopadu, protože ty už to trošku jako okomentoval, ale a ta válka vlastně na Ukrajině vygenerovala jako spoustu očekávání, co se bude jako dít v tom kybernetickém prostoru. A my jsme měli až třeba na tyhle ty výjimky nebo tyhle ty zásadní věci, uh, jsme měli jako pocit, že se jako dlouho nic neděje. Uh, viděl to Nuky jinak? nebo měli jste, měli jste pocit jako, že ty, ty útoky nějak dramaticky narostly, anebo vlastně uh, jsou to čistě jenom nějaké jako nárazové věci vždycky. Chápu. Uh... Tady si musíme říct, že jsou tři scénáře, co se jako mm. mohlo stát a s čím my jsme mm. i pracovali. První je scénář je ten, že v podstatě jako ty útoky budou probíhat na Ukrajině mm. a budou se zaměřovat na ukrajinské cíly, cíle, což to se, dělo. Co se děje, mm. dělo se a děje. Další věc, co se může stát, je takzvaný spillover effect. Mm. To znamená, že je to útok na, na ukrajinské zařízení, ale nějakým způsobem se přelije mm. i jinam. Mimo jiné to byl i ten útok na, na ty poskytovatele připojení, který se stal vlastně za začátku té, té války. Uhum. A potom úplně ten jako nejfatálnější stav by byl ten, když by prostě jako oni úplně jako bez okolku zašli útočit i na uhum. systémy, které spadají jako mimo Ukrajinu a šli by prostě jako po systémech, které jsou v jiných jako evropských státech. Hmm. Což, se, což se neděje, to, to nikdo nepozoruje. Na druhou stranu, na Ukrajině ty útoky jsou, hmm. probíhají hmm. a pravděpodobně budou probíhat. A pár spillover efektů jsme taky zaznamenali. Hmm. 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 Ne, tak to určitě, aby jsme nevyvolali dojem, že se to vůbec neděje. To samozřejmě uh, ty útoky vidíme a, a vždycky se k ním třeba přihlásí i nějaká hmm. skupina, která je tím podporovatelem té, té ruské strany. Uh, ale vlastně hned po té invazi, Uh, tam nějaký obrovský pík uh, uh, nebyl. Tak uh, uzavřel bych tenhle blok a přešel bych k něčemu, což je, uh, co je taky velmi aktuální a. A čím se všichni, i konkrétně my dva, hodně zabýváme, a to je nový kybernetický zákon. Ten vlastně mimo jiné má zajistit i transpozici Evropské směrnice NIS-2 do, české, do českého právního prostředí. A Nukip je, tak říkajíc, předkladatel toho zákona. Tak možná, pojďme si říct. V jaké fázi se teď nacházíme a pak si dodal komentujeme? <laughs> Jasně, nový zákon o kybernetické bezpečnosti je nějaká jako evoluce, řekněme. Mm. My tady s tím naším současným zákonem pracujeme od roku 2014. Že jako už hmm. budeme mít vlastně deset let zkušeností s tím, jak tady máme ten systém nastavený, takže je, je potřeba promítnout do toho ty zkušenosti, které my máme. Pak samozřejmě přichází transpozice hmm. směrnice NIS 2, co jsme povinni udělat, a, a pak tam vkládáme ještě nějaké další, nějakou další národní úpravu. Takže to je důvod, proč vlastně vůbec nový zákon vzniká. Hmm. Teď v jakém je stavu? Je ve stavu vlastně mezirezortního připomínkového řízení. To je o tom, že vlastně jako my jsme poslali řekněme do světa, veřejně to, jak si představujeme, že by ten zákon měl vypadat a jednotlivé instituce nám můžou vlastně vyjádřit to, zda si to jako představují stejně nebo si myslí, že ta cesta by mohla vést někudy jinudy. Takže my teď vlastně jako ty připomínky, které nám přišly, vypořádáváme. Teď probíhají vlastně vyjednávání o tom, jak, jak si to ty subjekty, které případně uplatnily nějakou připomínku, představují a my potom, co to vlastně jako vypořádáme, a, tak to předložíme legislativní radě vlády. Uh -huh. S tím počítáme ten někdy v říjnu, že by k tomu mělo dojít a pak se to ke konci roku by jsme to chtěli poslat potom daleko na vládu. Uh -huh. Takže to je to je teď ten harmonogram, a, co se týká těch připomínek, tak těch Do. Bylo relativně hodně. Na druhou stranu je to způsobeno tím, že to je opravdu jako komplexní, hmm. komplexní návrh a zasahuje všechny odvětví. Musíme hmm. si uvědomit, že ten zákon musí pracovat od uh, jaderných elektráren po telekomunikační zařízení, hmm. po hmm. ministerstva až uh, nevím, digitální služby, hmm. nemocnice. Takže opravdu jako kybernetickou bezpečnost dnes musí řešit úplně každý. Proto je to komplexní úprava hmm. a relativně složitá. Že To není jako úplně jednoduché, protože uh, IT a právo popsat to tam tak, aby to bylo srozumitelné hmm. jak pro ITáky, tak pro právníky. Hmm. To není vůbec jednoduché. Myslím si, to sám dokážeš představit. A my se snažíme samozřejmě najít takovou společnou řeč, ideálně se všemi. A když bych se měl zmínit o tom, čeho se to týkalo, tak bylo to tak, řekněme, legislativně technické věci, mm. jako co má být v zákoně, co má být v vyhlášce, nějaké mm. uh, doporučení, toho bylo relativně dost. A potom se to týkalo bezpečnosti davatelského řetězce, což je uh, národní uh, úprava, kterou my uh, chceme vyřešit to, aby se v podstatě neopakovala situace v oblasti kybernetické bezpečnosti, která se stala po tom, co vlastně vpadlo Rusko na Ukrajinu a viděli jsme, že byl problém jako v nějaké strategické závislosti v oblasti energie a energetiky, tak tady tomuhle bychom se rádi vyvarovali v té oblasti kybernetické bezpečnosti, protože je to jedno z, jako, řekněme, strategických rizik, kterými jsme identifikovali, a ta úprava by na to měla reagovat. V podstatě jde o to, aby se nám nestalo to, co s plynem a hmm. s ropou v oblasti kyber. Hmm. My jsme nezjistili, že tady prostě máme někoho, kdo, kdo nám vypne vypne některá zařízení. A teď diskutujeme o tom, jak by ta úprava hmm. měla vypadat, jaké role by tam hrál hrát NUKY, hmm. jaké role by tam měla, nukyb, by tam měla hmm. hrát vláda, případně Brská nebo kdokoliv jiný. A teď to vlastně se snažíme dát dohromady tak, aby to dávalo smysl všem. Mm – -hmm. já, já, jestli se nepletu, tak těch připomínek bylo několik stovek možná, já nevím jestli mm -hmm. 600, abych řekl teď správný mm -hmm. číslo něco okolo toho. Je to do jisté míry dáno tím, že jsou vlastně v tom novém zákonu o kybernetické bezpečnosti tyhle nové věci, protože uh, stejně tak, jakoby slýcháváme firmy, kterých se to týkalo předtím, tak těch se to nějak významně nedotkne. Na druhou hmm. stranu jsou tam nové věci, kterých se jich nově dotknou, takže byly ty připomínky, teda zejména k těm novým věcem, a, a které vlastně ty další nové věci uh, to. Uh, Přinesla ta NIST-dvojka ta, ta z té Evropské unie, která tam jakoby přidala, jsou, jsou dneska nové. Jestli tohle můžeš okomentovat. Uh -huh. uh, je potřeba to rozjet na, na dvě věci. Hmm. První je, že jsou tam nějaké nové povinnosti. Uh -huh. Ale těch jako minimum. Kromě mm, toho mm, ten, jako je tam ta bezpečnost zdravotnického řetězce, mm, o kterém mm, jsme se bavili. Jasně. A ta navíc bude dopadat jenom na velmi malou množinu. Tady se bavíme, mm -hmm. zhruba jako 150 mm. subjektech. Mm -hmm. Takže tam to dopadá na malou množinu, ale uh, chápeme, že to je jako relativně složitá diskuze, mm -hmm, ale uh, na druhou stranu prostě už tady probíhá dlouho a, a nějakým způsobem se musí musí vyřešit. Takže to je jedna věc. Ale co je potřeba si uvědomit, je to, že. Uh, Základním způsobem naroste počet povinných osob, které uhum. budou muset řešit povinně kybernetickou bezpečnost. Uhum. V současné době, to tady můžu říct, tady v České republice řešíme zhruba 300 400 subjektů, vlastně. které spadají pod zákon uhum. o kybernetickou bezpečnost. To jsou ti nejkritičtější, kteří musí řešit ty pravidla hry, jak jsem uhum. říkal na začátku. To je, to je pro mě. A když přijde NISka, ne, když přišla NIS dvojka, tak se bavíme minimálně o 6 tisících subjektech. Mm, mm, mm. Takže vidíte ten enormní nároz. Mm. A tudíž, jako předtím, jestli to zajímalo 300 subjektů, mm, mm, mm. tak samozřejmě jako je rozdíl, když se o to zajímá 300 subjektů a potom, když se za to, o to začne zajímat 6 tisíc subjektů. Takže jako každý má právo se k tomu vyjádřit přes různé svazy, přes různé příplňové místa. Mm, mm. A tudíž, ta úprava dopadá na mnohem víc hmm. uh, subjektů. Hmm. Tam je ale zase potřeba říct to B, a to je to, že uh, ten systém se zjednoduší. V současné hmm. době máme jako x povinných osob od základních služeb hmm. přes hmm. významné informační systémy po kritickou informační infrastrukturu. Hmm. Co se stane teď? Tak teď se to zjednoduší tak, že budou dvě, dvě množiny. První bude ta. Nejkritičtější, na nějaký vyšší režim. Hmm. Tam budou padat opravdu jako vy, velcí operátoři, hmm. jaderné elektrány, prostě to nejkritičtější, co má Česká republika. Hmm. O, to se bavíme zhruba o tisících subjektech. Jo. Hmm. A potom ten zbytek, zhruba pět tisíc uh, subjektů, bude mít nižší povinnosti a si představ jako nějaké pětistránkové doporučení, co mají dělat, aby aspoň jako základně hmm. uh, zabezpečili tohle systémy. Na ně už vůbec se jako nebude stahovat bezpečnost dodavatelského řetězce, hmm. ale my po nich chceme, aby začali na element mentální úrovni řešit tu kybernetickou bezpečnost. Mm -hmm. Takže tam je jako, ale i tak nějakým způsobem dopadne, takže se o mm. to začíná zajímat a je to dobře. Mm. Na druhou stranu, pokud jsi firma, která kybernetickou bezpečnost řeší od toho roku 2014, mm. 2016, tak nic nového jako se se neobjeví, mm. no, že by tam byl nějaký Krasi. wow efekt a ježišmarja, tak to jsme mm. nevěděli. Mm. To, to tak není, my už mm. vycházíme stejně z ISO standardu 27 tisíc mm. a my nevymýšlíme kola, jo. to jako mm. rozhodně by nedávalo smysl. Mm. Ne, já k tomu jenom řeknu, že určitě souhlasím s tím, že smysl to dává. Ta digitalizace pokročila i v těch jiných od, odvětvích, které uh, si třeba do téhle chvíle mohli myslet, že se jich kyberbezpečnost netýká, tak určitě týká. To je v pořádku. Ty jsi tam teď na, na závěr řekl jednu takovou jako zajímavou věc, uh, což je vlastně standard ISO 27000, a vlastně ta původní vyhláška uh, zákona kybernetické bezpečnosti je jim dost uh, inspirovaná. Uh -huh. Mě by tady zajímalo, Mal tvůj osobní názor, protože dost často slýcháváme a myslím, že i dokonce ze strany Nukibu, že dochází do jisté méry takové krizi standardů a konkrétně ISO 27000 je, je zmiňována v tomhle kontextu, že už vlastně nestačí a že by to chtělo ještě něco jiného. To znamená, zajímá mě tvůj osobní názor a pak jestli třeba v kontextu i nového zákona kybernetické bezpečnosti můžeme čekat nějakou novou formu, třeba certifikací, kterou by nějakým způsobem i zastřešoval právě třeba Nukit. Mm -hmm. uh, takhle, co se týká těch ISO standardů, mm -hmm. řekl bych, že to je krize standardů jako takového. Ono vždycky to záleží na té organizaci, která vlastně... Uh, přijímá nebo implementuje ten ISO standard. Někdo a pak to postavě... kdo na to dává to lejstra, Někdo to dělá poctivě a opravdu mm. chce navýšit mm. kybernetickou bezpečnost, pak je to super a nám to pomáhá, mm. i ten standard dává smysl, ale samozřejmě se může stát, že někdo to využije čistě pro marketingové účely, protože chce mít ten to logo na webových stránkách mm. tak, aby vypadalo, že jako kyberbezpečnost yes. řeší a ten si to jednoduše koupí. Mm. A bohužel jsou tady organizace, které prostě jako to umožňují hmm. a nějakými kličkami jako procesními hmm. se to stát opravdu může. A neřekl bych, že to je úplně jako krize toho, toho standardu. Hmm. Na druhou stranu je pravda, že my se potkáváme s oběma dvěma přístupy. ale hmm. že prostě hmm. jako někde je i zo standard a zjistíte, že tam v prostě tě neřeší hmm. bezpečnost téměř vůbec a pak je někde i standard a řeknete si to hmm. jako na svém místě. Hmm. A co se týká té certifikace, tak ona hodně s certifikacemi pracuje Evropská unie, jenom je to relativně pomalý proces a zlouhavý, mm. takže tam se uh, dá očekávat, ale teď, že by to bylo jako nachystané, že by to Jasně, teď přišlo mm. s uh, novým zákonem, mm. to, to není pravda. Rozumím. Uh, my jsme to už trošku nakousli, ale jak jsou vlastně na tom teda české firmy z pohledu kyberbezpečnosti, uh, kde vnímáš třeba nějaké nedostatky nebo nej, nejvýznamnější problémy? Jo, já tady. Uh, jak odpovím zase takovým jako trochu výbavným způsobem, že záleží organizace od organizace, ale já to, já dám konkrétní příklad. Ja. Uh co, s čím se setkáváme, je to, že mnoho těch subjektů si jako uvědomuje důležitost, hmm. ale pak chybí ty zdroje nebo vůbec jako pochopení, nastavení toho, toho standardu. Jo? A, a to si myslím, že jako zcela klíčové. Když prostě jako nemáte kapacity na to, aby se to řešili, tak i když chcete řešit kýmerskou bezpečnost sebe líp, tak to prostě jako nejde. Hmm. Jo? Takže nedostatek zdrojů je tam zcela jako evidentní. Potom je důležitá podpora vedení. Nikdy hmm. nebude fungovat jako kyberská bezpečnost tam, kde nebude mít podporu. Mm. Jo, to je jako zcela klíčový aspekt a musí tam být. Jo? Musí tam být podpora vedení. A pak samozřejmě je to jako o těch lidech. Mm. Jo? A to mm. je ta osvěta a vzdělávání, kdy, jak jsem říkal někdy v průběhu toho rozhovoru, stačí prostě jeden, který se chytne a na to zmáčkne. Mm. V podstatě vy jako řešíte obrovský problém v síti a v tom má ten obránce vždycky jako nevýhodu. Takže mm. je, je to i to vzdělávání a pak chápání té kybernetické bezpečnosti, mm. jo? protože je to pořád něco tak takového složitého, nikdo se hmm. s tím nechce jako radši zabývat, řekne, te, ten, ten způsob řešení může být ten, uh, jo, tady máš peníze, ale o kybernetické bezpečnosti už nechci nikdy slyšet, prostě hmm. mě to jako nezajímá a hlavně nechci, aby moje firma byla na titulku nějaké, uh, nějakých novin, že hmm. že mě hekli nějací hekři. Hmm. a uh, co ještě potřeba si ale uvědomit, je to, že co se teda nabízí, no tak když nemám zdroje, tak to outsourcují. Mm, mm. Tam ale se setkáváme často s problémem, že vlastně ta organizace, která outsourcuje tu, tu službu nebo jako nějakou povinnost, řekněme, tak vlastně nedostatečně popíše to, co outsourcuje a to, co vlastně po té firmě toho dodavatele chce. Mm. Takže my se pak setkáváme s tím, že vlastně jako přijdete na kontrolu a řeknete si, Uh, tak vy tady tohle, tohle vám řeší dodavatel, co řeší dodavatel? Teď ta, ten, hmm. ten subjekt vám řekne tohle, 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 a my pak jdeme na to dodavatel tam se tak vy řešíte tady tohle, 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 a oni řeknou, ne, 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 tohle neřešíme, my řešíme jenom dvě věci z toho. Hmm. Jo? A vlastně on ten outsourcník je jako velice komplexní disciplína hmm. a relativně hmm. složitá. Hmm. On vlastně spoustu subjektů myslí, no tak to outsourcujeme, prostě, jo? nezajímá hmm. nás to. Hmm. Zaprvé jako zodpovědnost nikdy neoutsourcujete, hmm. prostě pořád se zkrátit a musíte to hmm. řešit ale potom je zcela klíčové, aby se si vydefinovali ty oblasti, kdo je za co zodpovědný. A tam je kámen úrazu. Hmm. Že prostě jak dojde na lámání chleba, tak ta firma řekne, ne, ne, ne tady ve smlouvě je napsaný tohle. Hmm. A my nic hmm. jako jiného neděláme. Je bláhové si myslíte, že ta firma řekne, jo, tak my to bereme na vlastní triko, prostě jako, jo, hmm. byla, to, byla to naše chyba. Takže potom, co nemáte ve smlouvě, hmm. tak vlastně jako neexistuje a tam hmm. je to jako nejsložitější v těch řízení dodavatelů a pro ten subjekt mnohdy neřešitelný problém. A to ani nebudeme zabíhat do podrobnosti jako vendor locku. Potom. Jasně, jasně. Hmm, hmm. Dobře, ty už jsme vlastně odpověděli, já jsem se chtěl na závěr zeptat, na co se mají firmy připravit, s čím třeba jakoby začít, co bude pro ně teď ta největší změna. Doteď jsem to nedělal a teď se budu muset zabývat kybernetickou bezpečností. Máš pro ně třeba nějakou radu? Takhle, co já bych udělal jako první, tak my jako vyvěšujeme spoustu podpůrných materiálů na mm, našich mm. webových stránkách, tak bych se určitě podíval na naše webové stránky. Mm. Tam jsou různé podpůrné materiály, i třeba jak hodnotit aktiva, jak hodnotit systémy. Mm. A co je potřeba si uvědomit, tam, kde je pořádek, tak tam v podstatě jako většinou je bezpečnost. Takže mm. si říct, co vlastně jako mám, o co se všechno starám mm. a co musím zabezpečit. Když vím, co mám, co je pro mě to nejkritičtější, tak pak začít řešit ty věci, jako co, co mi to ohrožuje. Jaké mám zdroje a jak to vlastně budu řešit. Takže hmm. jednoduše řečeno si udělat pořádek a potom začít skládat tu bezpečnost po poslupkách jako si Prostě hmm. Je i lze si myslet, že nasadím nějaký nástroj, který to všechno Přesně. za mě vyřeší. Musí to být kontinuální dlouhodobá práce, je to prostě jako maraton. Vy pořád mm. běžíte. A u bezpečnosti je nejhorší, že to nikdy jako nebude tak, že vás někdo bude plátat po zádech, že to děláte dobře. Mm. Protože když to děláte dobře, tak to funguje. Mm. A nikdo se nepozastaví nad tím, že by to mohlo být jinak. Ale mm. jak přijde incident, tak vás nikdo nebude plátat po zádech. Bude se ptát, jak to, že to nefunguje. Mm. A co si uděláš s tím, aby to začalo fungovat? Mm. Takže uh, to je trochu nevděčná role. Na druhou stranu za mě je klíčové, aby spolupracoval jak soukromý státní, tak i akademický sektor, aby jsme si mm informace a posouvali tak tu bezpečnost společně dál, protože jako když nebudeme spolupracovat, ty informace hmm. nebudeme vyměňovat a nebudeme třeba sdílet ty, ty znalosti, tak to bezpečnost a nás České republiky by prostě neposune dál. Není to disciplína jenom Lukybu nebo jenom nějaké firmy, je to opravdu disciplína nás všech a proto jsem rád, že i ta naše spolupráce hmm. dobře funguje. Perfektně, já myslím, že to je skvělý závěr našeho rozhovoru. Tomáši, díky moc, že jsi přišel. Nestihli jsme zdaleka probrat úplně všechno, takže je to to vlastně taková i nabídka na, na nějaké pokračování. Každopádně moc ti děkuju. Díky za pozvání. Sledujte nás na našem LinkedInu o pro firmy, kde najdete všechny díly Cybercastu, úvahy na trendy v oblasti cybersecurity i celého ICT. Pokud dáváte přednost pouze poslechu, naleznete nás i na všech podcastových platformách.